Takže čo jsme smrli, já jsem našeho videa. Tohle bude další vlog. Vlog, no, taky dobrý. A tady je se mnou Adam Vašek. Jsme teď se školní táboře na Adapťáku. A je to úplně k hovnu. Protože my jsme tady šli teď 10 km a podle mě nahnátý. Mám krásný rifle. A prostě jako rozsekávka. Lanovka nefunguje. Že jsme si jeli nahoru lanovkou. Ne. Žádáme. Jirko, čus. Ty čůra jako to na videa, to se nedělá. Že to taky řekl. Smazat. No takže jo. To hrozná sranda tady. Pojedeme autobusem, pojedeme na chatky. A to je nejlepší, že tam bude party. A nejlepší je, že tam je Wi-Fi, ne jako, že bych byl závislá, vůbec. Budete na pokoji? Prej jo, Jirko. Dejte na YouTube. Ademe, tak co, jaký máte názory vy na to? Ademe. Na co? Na tohle, celý. Na tohle celý zasraný adapták. Jo. Je to velmi užitečné k procházce pejskům. Vyvenčují se o 106 a taky budou lízat svoje nohy, aby už to konečně došlo. A ty? Jaký ze strany cestky se pomočí možná já, píčo. Asi tak bych to řekl. Trochu od tebe. Už něco cítím. Máme lanovku. Jo, ale lidi, tohle fakt nevěříte. Hej, budete vyprávět nějaký ty příhody? Jo, lidi, no, takže já mám jednu příhodu. Tohle bych postaral z systému, kámo. Já jsem teď spadnu na rifle. Jako mám rifle, mám nový boty. A já jsem spadnu už na ty rifle 6krát. Máme krásný. To můžu asi ty rifle už vyhodit. Ale čau. Se nemůžu teleportovat, tak já můžu říct. Jirka asi moc hrá Minecraft. S tím teleportováním. Ne, já Minecraft nehraju ani. Vůbec. Poslední nebo ho jako trošku hraju. No lidi, nejlepší je, že lanovka nefunguje. Když jsme se přijeli v sobotu nebo v neděli a spali tady jeden den, tak jsme mohli jít lanovku. Ne. A spali tak klidně jdu, vole, hele. Hej, vem sebou si zase lidi a ukážím tady ten krásný výhled. Tak lidi, ty budeš menší. A bolet. Hej, půjdu do ukám, tak se mi bude klepat noha. Až budem dole? No, tak kam. No tak Adame, tak řekni nějaký příběh, co se ti stalo, že takový perfektní vlog. No, jako. No povídej. Takže. Ne! Dobrý, jsem celé, pardon lidi, mě to píplo baterku, já jsem myslím, že to ukončilo, ale neukončilo. Ještě teď to vystřihnu. Kurva, jak se to stříhá. Ne, tak Adame, říkej. No, kde? To. Vypravěč. Co? No, v pohodě. To v pohodě, jo? Jako to je ten příběh? No, jako v pohodě a tak jako najednou pohoda došla. Najednou prostě všichni zařvali houbičky! A pak, no a lidi to bylo zděšující, oni zařvali houbičky a bylo po houbičkách. No. A podle nás nezbylo. To je výhoda, to je nevýhoda. To došlo a je to... Jana. Tak ty nějaký příběh ještě řekni. Jelej! Ty mě taky seríš? Hej, tady, kamu, Adame. Tady bude perfekt. Tak jdeme. No tak nějaký příběh, jo? Takže lidi. Já točím první vlog, úplně poprvé v životě. Takže bez urážky, jestli mi dáte tady dislajky, komentáře jako, že jdeš do prdele. Tak mě to je uprdel, protože to je první vlog. Napište mi pod komentář, jak se točím, protože já jsem úplně vypatlaný. Parkour. Jdeme parkour, ty to je přeskočím, ale. Jo. Jirko, bacha. To nepřeskočím. A to zkusit? Jo. To byly baty, ale já jsem to mohl hnátu. Takže lidi, jako tohle bude. Jsi kamerátora. Já ti tady budu kamerovat, klidně, jestli chceš. Ne, díky. Jo. Když jsi ten telefon nechal. Vyšel poslední a ty bys mohl třeba do toho kecat. Keša, mám boj. Já nevím, co teď mám dělat, kam vůbec. No nic, takže jednou jsem byl doma sám, úplně sám. Rodiče byli na víkend pryč. Já jsem byl doma sám, já jsem byl posraný, strachy večer. A říkal jsem, ty vole. Co neposraný?
A je takový, ty vole, v noci, ty vole, se bojím, ne? Tak jsem normálně šel do bývaku na televizi. A televize nefungovala. Byly tam takový, ale ještě mají vždycky v tom blázinci takovou tu televizi, která jsou tam takový ty, že tam furt ty černý čupínky takový. Jak takový ščely, jak se tomu říká. Zrnění. No, zrnění. To jsou ty zipy. Co holčičí piču. Asi jo. Hej, no to tam bylo, no. tak tam bylo lidí to zrnění. A jsem říkal, ty vole, to je nějaký divný zast. A nešlo ani dosvítit světlo. Tak si říkám, no prostě jsem to rozsvítil, televize na chvíli nefungovala. A pak začala zrnět, to světlo se zaslo. Třeba to je nějaká pičovina. Tak jsem se šel podívat na pojistky, byly výpadny. Jsem je nahodil a šel jsem zpátky. Zapal jsem televizi, já v tom byl nějaký face divný. Říkám, co to je za seriál? Jsem to přepnul a na jiném pořadě tam bylo nějaký vaření. A v tom vaření oni šli normálně někam pryč, ale ne, tam byl takový hrnec a ten hrnec se sám otvíral. Ty říkám, do prdele, co to je za skurvený seriály. No, a nakonec jsem si šel lehnout a zjistil jsem, že to byl celý jenom sen. No nádherné. No a já jsem se zbudil a přišlo mi divný to, víš co? Že byl rozbitý talíř. Normálně na zemi. Otevřená skřínka s talířem a jeden byl na zemi. Jako já jsem asi tak silně spal, že jsem to neslyšel. No prostě. Ne, this is a prank, to jsem si vymyslel. Ale v tom snu to bylo pravý. No, tak jdeme, teď ty nějaký příběh. No, tak jako... Ne, fakt, tak. No, takže... Jako třeba něco s duchama, všechno. Čekej. No, takže jako... Normálně, spím. Najednou se probudím. Do koupelny, rozsvícený, zhasnu. Vrátím se do pokoje, spím. Zbudím se, jdu do koupelny. A v kolik? Nevím, já se nedívám na čas. A prostě spím, že jo. Jdu se podívat. Zbudím se, jdu se podívat zase. Rozsvícený. Jsem říkal, what the fuck? Zhasnu, zavřu. Chvilku počkám za dveřma. Najednou se otevřou dveře za rožné světlo. Tak se říkám, no do prdele. Vlastně na cigoni. A já jsem si teda řekl. No? A teďka pesni? To nepomáhá. Ne. Ale tam počkejte, Tak říkej. Tak stojte! Jak vylehne z lesa, tak stojte! tam budou kluci, ne? Nevím. No, No, to a říkej. to se jako Michalínu. Míra tam se zastaví, jo? Taky Míra. Nebo Ten. no. Šmí.